vás tu vítám u dalšího Let's Play na hru Twin Sector. Number 9. I am not detecting tracers anymore. Seems that this area is way too deep for them to find you. Really? Then what would you call this? Hodina sedma. Pať, tady máme hlídače. Ochrana. Au. Doufám, že tomu uteču. Na. A mají smůlu. Za mikrofonem, u mikrofonu, jak chcete. Maser.cz. Na YouTube je Zdec12. Přesnějc je Zdec12, ale Maser.cz. Výjimečně netradiční let's play na tuto hru vám pouštím k tomu rádio. Tak doufám, že to nebude jako porušení autorských práv na YouTube. Znáte to. A mám menší doma problémy, takže proto je o hodně mini let's playu. Jenom jsem si tohle kolo zkoušel, takže už vím, co mám dělat. Teď jumpnem do vody. Zadržíme dech. Musíme to stihnout, protože jinak ne. Ne, si dělám srandu. Takhle ve vodě bych musel mít. Musel bych mít vzduchovou masku. Lepší by byla plynová, ne? Ale to jsem si spletlo. Pokud možno, tak to dneska nebudu zkoušet zdržovat. Minule jsem to teda nezdržoval, ale... jsem mrtvej? Jo, nejsem. Nahrát, dohrát v to v co nejkratší době. Tak, teď si musíme zase přivolat ten vejtah, doufám, že jsem si to umístil, jo, to by mohlo teoreticky stačit. A jak jste si všimli, tak už mluvím lépe, angina ustupuje, nebo co jsem to měl. Ne, padej mi. Jo, paráda. Tady máme sklo. A sem se mám dostat. Ale jenže nemám kartu, a to jsem předtím nevěděl. Hrál jsem asi kolik? 4 minuty, no. Dostal jsem se sem. Takže dneska to bude o dost rychlejc. Protože vím, kde už to je. Předtím jsem bloumal a tam jsem se zasek vepředu. Tak jdem na to. Ale nějak mi to nende. A jdeme na stranu, kdyby náhodou si nějaký starší lidé chtěli sednout třeba. Ještě mohli sem dát lopatku, že jo? A košťátko. Tak, to bychom měli. Vícero tady není. Akorát rozbitý panel. Přesně teď nevím, co to tam říkal Oscar. A... Ashley se nám nepředstavila. No, radši tu bednu si vezmu sebou. Teď už vážně nevím, co se bude odehrávat. Nine, be careful. The enemy has set the defense perimeter. Devítko, opatrně, nepřátel vytvořil bezpečnosti perimetr bezpečnosti. Security turret? Yes. These lethal devices. Smrtící zařízení reaguje na pouhý pohyb. Doporučuji, aby se jo, takže se tomu máme vyhnout. Přibližně kolem ztratovi, že to je za... A já jsem zapomněl. No tohle to nerozstřelí, takže to bude v klidu. No, střílej si. A mě nemáš. Ne. No, super. Ale já tam asi budu muset, co? Kurňa. Falešta?
A? Joha, ono to rozstřelí. No jo, tak to je pěkně průšvih, lidičky. Ještě jedna rána a je po mně. Pum, pum, pum. Ba, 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 ba. To bude zábava. Kamže se to mám dostat? Jo tam? No jo, ale jak já se tam dostanu? Puc, puc. To bude velmi zajímavé. Co myslíte, mám tam jít? Mám tam jít? Já bych řekl, že jo. Ale měli bychom si kleknout. Doufám, že to střílí jenom jak já. Jak já myslím. Ne! Nevidí mě. Jo. Aha, ne. Tak tohle bude nejspíš opakovačka, takže jsem to zařekl. Já tu nejsem. Ještě ta hudba k tomu. Já tu nejsem. A tam je knoflík. Držte mi palce, ať to zvládnu na poprvý. Protože bych byl tuhej. No. Doufám, že to bude stačit. A nespadne bedna. Zůstaň stát. Ne, stůj! Jau, kde pak je ten knoflíček? Ne, tak. Já tu nejsem. To je normálně, mám strach z toho. Oh. A knoflík je na druhé straně. Vidíte ještě, že jsem si to vzal. Což bylo velmi chytré. Ne! Tak. Můžeme na chvíli položit a můžeme jít dále. Nebo ne? Jo. Pic. Máš smůlu, kámo. Nebo co jsi zač? Tady jsem. Haló, tam jsem. No nic, nebudem si s tím hrát radši a budu pokračovat dále. Ale něco mi říká. Jsi jistý, že jdu správnou cestou? Ano, už jsi blízko, jen pokračuj. No. Tak budem pokračovat, prejdeme správně. No to si, Oskare, děláš srandu. Super. Takže zpátky. Ups! Ne. To je neposlednej vypínač. Takže to budeme muset takhle nějak šikovně. Vůbec si mě nevšimej, já tu nejsem, kamaráde, dělový. No. Vůbec tu nejsem, ale. Tak, tohle bychom tak nějak možná skoro měli, až teda se tam došourám. Že nejřív nějaký fulzní pulzní dílo. Jo. Tak teď už se můžeme otočit a hurá. Hurá. Koukám, že oboje lasery jsou na těchto stranách, takže by to zase takový problém být nemusel.
Jo, ale musíme se skrčit a opatrně se pak otočit. Tyjo, to bude. Stačí malá chybička a je po mně, lidičky. Tak mě držte palečky. Protože tady to vypadá velmi zajímavě. Dá se to tak říci, no. A tady je druhá řada laserů, takže už jsem za půlkou. Za tři čtvrtě do háje. Aha. Tak tohle mě, jestli mě to nerozfikne, tak to budu velice rád. Začíná to být čím dál těžší. A vypínače buch ví kde. Jaj, to je o fousy. Ještě kousek. Snad to bude dobrý. Teď mě řekněte, jak to mám udělat, aby mě to nefiklo. Patrně asi. Tak a teď mi spadne bedna. Tak. A bude to všechno pryč. O, a povedlo se. Tak a teď s tím opatrně. Ne. Nezavírej se, ty potvore jedna. Jak to mám otevřít, když jsem tady v presu? No super. Takže to budu muset udělat. Dělat asi takto. Takto lépe. Patrně to zkusit. Ne, postavit tak. A je po mně. Jo, nebylo to o moc, ale nevej těch blbejch dveří, že se zavřeli. No se to nezdá, když se takhle člověk na to jenom dívá. Oscar, are you sure this is Oscar, the right way? Jistý, že jdu správně, ano. No, super. A teď zas pro tu bednu, že jo? A když bych... Třeba... Aha, když nedělám velký hluk, tak si toho mě ani nevšimne. Teda aspoň to tak vypadá zatím. Ale je to stále namířené na nějaký tento směr. Oh, lepší, kdyby to šlo kanalizací, že? Kurňa! Když půjdu takhle rychle, tak si to mě všimne. Ne, ty vole! Ne, vypínač! No. Co, budeš po mně střílet? Ne, střílí dobrý. Tak může mít aspoň popředu. Pam, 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 ale opatrně, nebo se to vzbudí a bude to zlý. Čekal jsem, že to stihnu rychlejc, no. Ale doufám, že se vám to aspoň bude líbit. A teď to neudělám, protože jsem se opozdil. Tak, máme na to dost času, aby jsme se dobře otočili. Upa. Musíme trošku doprostřed, aby jsme měli víc prostoru. A neudělali tu stejnou chybu jako předtím.
Tak. To bylo off false, takže už teď tohle byla půlka. Což opakuju znova. Teoreticky by to mohlo být možný i tamhle tudy horem, ale což je docela velká blbost. No pokud bych byl Spider-Man, tak určitě, že jo. To je tady fakt ofous. Takže teď bych to měl mít správně položené. Wow! A teď se pěkně v prdeli. Prdeli. No, you were right and I was not. The enemy defense is just too strong. We must try another approach. Any suggestions? There should be an air tunnel nearby. See if you can get to. Vzduchový tunel, zkus se tam podívat. Takže jdeme do vzduchového tunelu někde, kde si. A co nás tady čeká? Už zase slyším hlídače. Potichoučku, polehoučku. Dvoje dveře. No, já bych si to vybral tím prostředkem. Ale to nejde. Nemáme kartu. Co to bylo? Jajaj. Výbušné věcičky místo plynových lahví. Ale tady jsou copak lidičky tady. Do kelu. Tady máme dvě děla. Takže to bude velmi složité. Řekněte, jak to mám udělat. Pojď sem. Si děláte ze mě srandu. Kuk na tačku. No tak toho lidičky nevím. Já vím akorát, že tohle mám sebrat. Tady. A jsem se s tím dostat. Protože tady máme kartu, abych já se mohl dostat tamhle dále. Takže jsem určitým způsobem měl ironickou pravdu, myslím, tak se tomu říká. No, jediný, co mě napadá, tak abych nemusel snad chodit k tomu. Ale jenže tohle mi bouchne v ruce. To nestačím přitáhnout, že jo? Teď to ještě o mě neví. Myslíte, jak dlouho bude hořet plyn? Teda benzín, no co to v tom je? To se tam nemohu dostat. Se utíkat. No. Já si tady jen procházím. Nikde tu nejsem. A tamhle třetí. Pěkně nažhavené. Aha. Takže si mě to ne... Oh.
Byl jste neutralizován. No, jestli se mi to tohle nepovede, tak to ukončím, abych nezdržoval a zkusím to nějak dořešit příště. Nine, you were right and I was not. The enemy defense is just too strong. We must try another approach. Any suggestions? There should be an air tunnel nearby. See if you can get to it. Zkus se tam dostat. Já je to. Už jsem myslel, že musím znova. Ale tohle se mi hodí. Pom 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 pom. Tak hoši, už jsem tady. Jo, tak co je, zapneš to nebo to vypneš? No. Leda, že takhle jako předtím, to mě to vůbec nevidělo. No, prej se mám dostat do vzduchového tunelu, což bude velká sranda. Ty, já tu nejsem, já tu nejsem. Ještě vidět, kde ten vzduchový tunel je? Vzduchový bubel, tunel. Up. Ono to totiž tohleto stíní. Já bych potřeboval, a hlavně bych potřeboval taky vědět, jestli... Tak to bylo mazecký toto. Jestli. No, prej, ta obrana je dosti silná, to vím i bez toho. Ale tamhle nic není. Ne, nejzlob. To je vždycky, když to vezmete blbě, jak se to takhle blbě přetočí. Nejsem tu jedu, nejsem tu jdu, tady. Pic, pic. A jo, takže teď je menší problém. Haha, já nemám to, co mám mít. Jo, tady nejsem vlastně vidět. Au, au, au. Mě to pálí. Teď já tam nevidím, jestli tam je... Jo, je tam vypínač. Lidičky, tak vydržte palce. Se nedá. Takže já se s váma rozloučím a jestli se vám tento krátký let's play líbil, tak dejte like, zanechte komentář a brzy na viděnou tady z tohohle úseku. See if you can get to it. Master CZ na YouTube je zde 12 se s váma loučí, lidičky.